začali jsme podnikat jako rodina, založili jsme firmu s otcem, později se přidala sestra a vlastně bratr. A tak v takhle sestavě vlastně podnikáme dodnes. Naše firma se zabývá výrobou plastových výrobků a od toho se, to bylo původní, vlastně původní segment, kde jsme začali podnikat, a k tomu se začaly navazovat další oblasti. Ty jímky, nádrže bylo potřeba zakopat, takže zemní práce, dovést je, doprava. V momentě, kdy už jsme likvidovali to stávající, co tam bylo, takže likvidace odpadů a stavební práce a nejnověji potom drcení od dřevních odpadů. A nejvíce jsem hrdá na to, že tady působíme už přes 20 let a můžeme se pochlubit řadou úspěšných projektů, které jsme dotáhli do konce, a řadou spokojených zákazníků.